Z jisté bostonské dělnické čtvrti vzešlo více bankovních chlupičů a zlodějů obrněných dodávek, než z jakéhokoliv jiného města ve světě. Z přepadání bank se v Charlestownu stalo něco jako řemeslo předávané z otce na syna, federální agent oddělení loupeží Boston. Vypadněte od těch kapášky, dem! Tahle parta to bere vážně. Nehýbej se! Tak mi prostě nějaký otisk najděte, ať můžu ty pitomce zbalit a něco z nich vytlouct, protože já svou práci taky beru vážně. Potřebuju pomoct. Nemůžu ti říct, o co jde, ani se mě na to neptej. Ublížíme pár lidem. Čí auto bereme? Oh,